době, kdy celý svět rozdělila válka. Košta František, 34. prapor, padl. Se stal zázrak. Kdo jsi? Odkud se přišla? Přicházím z nebes. Jenže mnozí... Proč by si Matka Boží ze všech lidí vybrala zrovna tebe? Tomu nedokázali uvěřit. Kdyby se to rozkřiklo, bylo by to nebezpečné. Jediné, co teď musíš říct, je, všechno jsem si vymyslela a všechno bude v pořádku. Fatima. V sobotu ve 20:15 na Joj Cinema.